Kluci a holky, když chcete udělat pěkný snímky nebo natočit barevně hezký video, to vždycky dávejte pozor, když je jako před bouškou, nebo když je prostě taková jakoby různorodá obloha, jo. Tamhle třeba je tmavo nad jezerem, jo, a proto se tam ta voda jakoby barví do zelená, jo. Na druhé straně taky začíná to být, ale přesto tam je ještě modro mezi stromama. Jsou tam prostě bílý mraky, jo, a modrá obloha a vítr. A málo lidí, jo, to je taky důležitý, aby vám tam nerušili. A tamhle ta tma, jakoby, jako, jo, přichází ta bouře. Tak to je prostě krásná umělecká potom jakoby fotografie nebo video, když ho takhle členíte.